Ne všední život Míly Kačírkové. Míla Kačírková vyrostla v rodině oddaných komunistů, kteří věřili novému socialistickému státu a režimu. Neodsuzuje, chápe jejich rozhodnutí. Oba rodiče pocházeli z chudých poměrů a doufali, že komunistická vláda dá všem lidem to, co slibovala. Práci, rovnost, spravedlnost, bydlení, dílo. Že se všichni budou mít stejně dobře. Její dětství bylo šťastné a rozhodně na něj vzpomíná v dobrém. Míla Kačírková byla veselá a nadšená jestřička a později pionýrka. Chodila do průvodu na 1. máje, mávala mávat i své druhům na tribuně a co je za oboru na západě, to nevnímala. Jak by taky mohla, když vlastně neměla žádné srovnání a znala jen tu jednu stranu mince. Já jsem nežila na západě, já jsem žila tady, já jsem neměla srovnání. Největším šokem ale pro paní Kačírkovou byl vstup sovětských vojsk v srpnu 68. Viděla přijet tanky na sídlišti, kde tehdy bydleli s rodiči, jim do oken kuchyně v prvním patře mířilo dělo a dokonce zažila na vlastní kůži střílení na ulici. To když s maminkou nakupovali v Praze, někde kolem ulice v Celnici. Přivře oči a vzpomíná. A najednou slyšíme, že za náma prostě utíkají, křičejí lidi a tak jsme prostě začali utíkat taky a vlastně jsme tam byl první krám, který byl volný, byla ta lékárna a jsme do toho všichni jakoby do toho vlítli a vlastně tam jel transportér a na něm prostě byli ruští vojáci a stříleli normálně v té ulici, prostě stříleli po lidech, vůbec ani nevím, co je tehdy k tomu vyprovokovalo nebo co a tohle oni prostě, i takovéhle věci se prostě děli, že člověk měl ten pocit toho nebezpečí, jako ne, že neměl, ten pocit nebezpečí prostě byl. Z podobných stříků si paní Kačírková zpětně skládá mozaiku poznání, které jí vedlo k tomu, že i přes typickou výchovu socialistické doby se z ní v 89. stala vůdčí osobnost revoluce na malé vesnici. V době, kdy se v Praze stávkovalo a demonstrovalo na Národní, na Albertově divadlech a podnicích, objížděla paní Míla ještě s kolegou a mladinkou kolegyní neohrožené části JZD a přesvědčovala lidi, že teď a tady mají jít do generální stávky, ale na malé vesnici to není jako ve velké Praze. Pamatuju si, že jak jsme tady měli pana předsedu Beneše a předsedu komunistické buňky, ještě pak tady pana Schejvala, a oni, když se to domáhli, že my tady děláme takovouhle partizánský akce, tak oni nás normálně vzali auto, oni nás honili, aby jsme tam prostě nedojeli, aby jsme ty lidi nemohli předlouvat. Přesto v tak nejisté chvíli dokázala paní Kačírková říct ne místním komunistům. Ti k ním přišli těsně před generální stávkou a chtěli se přidat ke stávkujícím. To ale pro paní Kačírkovou bylo nepřípustné a vzepřela se. Ne, hoši, ne, já do toho sama nejdu, já vás tam nechci. Přesto všechno Míla Kačírková vzpomíná na rok 89 s nadšením. Podle ní to byla skvělá událost, převratná doba. Paní Kačírková patřila k těm podnikám, k těm, co chtěli žít ve svobodné zemi. Byla a je hrdá na to, že naším prvním svobodným prezidentem byl Václav Havel. Do dneška je paní Kačírková optimistka, která se dívá dopředu. Byla jednou z těch obyčejných lidí, kteří se nebáli změny. Nelekla se nátlaku a šla za svým snem, za svobodu. To ostatně dokonale dokládá i její životní krédo. Je to přímo autentická a mít možnost říkat svobodně, co si myslím.